Malu! Balu hodem! Hajo, či, či, či! Charlie, žádný prasárny, jo? Díky. Iči, no hop, honem. No honem ty. No ty srabiku, Iči, honem. Páro, honem, skrz. Kluci! Hop, Iči! Iči, hop! Hop! Iči, hop! Ty ne, Tofe! Zavolej ty ma Tofa! Ale podrž to, protože oni tam nepoběží, když to bude hejvat. Nejme, tak. Jo, klidně. Ale nenápadně, jak nevíš, že jdeš pryč. Pojďte, honem, tady. Víš, tou druhou stranou.